Tak, prosím vás, tady máme moderátor Petr Cehrák dneska. A dobrý den, já vás vítám v dnešním pořadu I ty se staň parašutistou. A máme tady na rozhovor tady slečnu Evu, která po kurzu, samozřejmě instruktor se jí dostatečně nevěnoval, tak se nám stalo to, že nezvládla povětrnostní podmínky a přistát neměla, způsobila se zranění, které vidíte sami. A já bych jenom poprosil tady slečnu Evu, co by nám k tomu sama řekla. Tak se zkusím. Já to zatím, já vypnu mikrofon, jo? Tak, pořádku. Tak jak vidíte sami. Nos, samozřejmě chceme vidět, jak probíhne přípravy se skoka. Tak, Děkuji, kamera klapka, zvoní mi telefon, nevadí. Jedeme dál. Ale slečno, náš moderátorský čas je velice drahý, tak to prosím. Já mám tam žádnu, když tak. Potržte si mikrofon a mluvte. Ano. A já bych se zapomněla, na co jste se mě ptal. Jak probíhaly přípravy, prosím vás. Přípravy, ano, tak. Já už na sebe mu, jo, tak povíte. Přípravy proběhly tak, jak měly, všechno bylo v pořádku. Ale to počasí nás trochu překvapilo, no, tam nahoře. A jak je to možné, že vás to počasí takhle překvapilo? Hezký rozhovor. Takhle jí překvapilo. No, tak. Co jste měla za úlohu a tak dále? Takže za úlohu jsem měla vyskočit. Pardon, já mám mikrofon obráceně. Takže měla jsem vyskočit do salta. Víc na hlas. No? A výskok se mi moc nezdařil. Jak je to možné? Děláme rozhovor, ty si čánku. Tak jsem padala a kroupy tam byly. Tak a po otevření se dělo co? Po otevření se dělo to, že jsem konečně viděla, kam jsem dopadla. Tak to nepřijde. Foukal takový vítr, že jsem netrefila letiště. Dobrá, co se tady přesně stalo při tom přistávacím manévru, že jste způsobila takovéto zranění? To ani já sama nevím. Dobře, a jak tady probíhal potom rozbor toho sestupu? No, to je pro rozhovoru, kamerama nepryč. Pardon, rojte rozhovor, pravou tady. Já bych rozhovor ukončila. Ale hele, tady kolíko počtovujeme. Tak a co se vám teda s tím strašně přesně stalo? S tou nohou? S tou nohou, tak... Víme, že parák řídit neumíte a ani se vám nevěnoval, ještě potřebujeme to poslední třetí část zjistit. Tak s nohou asi nemám skoro nic. Jenom mi večer trochu dali krev z kolena, jinak je všechno. A pan doktor byl rád určitě, že se vědete také mu to sportu, že? Ano, pan doktor byl velice nadšený a velice mě v tom podporoval. Tak já vám teda děkuji a pro televizi Sky Martin Maňák.